Právě jsme se seznámili s bylinkami, které nám dokážou ulevit od alergií. Potom jsme probrali nejlepší bylinku, říká se jí královna majoránku. A po přestávce vás seznámím s úžasnou bylinnou mastí, která nám hojí. A po přestávce se seznámíme s výtečnou bylinnou mastí na jizvy. A toto je konec hodiny. Děkuji vám za pozornost a shledanou. Zase jo. Marušťo, jsi to ty? Ty jsi teda vyrostl. Dlouho jsme se neviděli. A vy se? Milada, přece z toho tábora, kde jsi byl asi před 6 lety. Jo a jo, dobrý den. Prosím tě, to nic není. Takhle to nebylo. A jak to teda bylo? S tím krájením chleba souhlasím, ale potom jsem to řešila. Jo a jak?